Smokeman zasahoval v Mimoni. Osvětová akce o čistotě ovzduší určená školám i široké veřejnosti proběhla ve třech městech Libereckého kraje a Mimoň byla jedním z nich. Doprovodný program zajistili společnosti zabývající se tříděním odpadů a zájemci o kotlíkové dotace nebo zelenou úsporám dostali odborné poradenství. Tak super, zajistíte a teď pojď se mnou. Řepni si, můžete a pořádně, až ti řeknu, ještě ne. Tak sledujte, až to řeknu, tak to zatáhneš dolů. Ještě ne, teď, dolů, bůh. Jo, zase za auto, ty seš největší. Jsme na osvětové akci Smokeman. Já mám u mikrofonu pana Václava Žitka, radního pro Liberecký kraj. Dobrý den. Dobrý den. Pane Žitku, vy nám určitě řeknete, co se tady děje a co to Smokeman znamená. Pan Smokeman provozuje takovou edukativní show, která vlastně edukuje v tom, jak správně topit. Vlastně celá tahle ta kampaň, která probíhá, se jmenuje Jak správně topit. Je organizovaná Libereckým krajem za spoluúčasti finanční norských fondů. A cílem je právě vysvětlit, jak správně topit. A nejde jenom o to, že se nemá topit PET lahvemi, i když to je součástí toho, ale je to i o tom, že dřevo má být suché, jak správně ty provozní parametry nastavit, aby ta efektivita vytápění byla maximální, jak snížit emise, jak se vůbec chovat, ale zároveň tady za náma právě dětem je vysvětlováno i další principy toho, vlastně jak ta energie ze slunce se mění v tu biomasu, kterou pak lidi dávají do kotle a tu energii pak přijímají zpátky formou tepla. Pro koho je to primárně určeno? Protože kolem sebe vidíme hlavně děti. Už jsme se dozvěděli, že mladé vychováme, staré nepřevychováme. No, jako částečně ten slogan jako asi funguje, to je pravda, na druhou stranu je určený pro všechny. Teď dopoledne samozřejmě jsou to hlavně děti, ale ve tři třeba bude akce úplně ta stejná jako další fáze. A ta už je pro kohokoliv, kdo půjde kolem, dospělí, děti, prostě kdokoliv, kdo se bude chtít zastavit. Když my vyrábíme popcorn v mikrovlnce, tak to děláme tak, že vlastně zahřejeme tu vodu. Nemáte někdo kofolu nebo něco takového? Mám kofolu, no tak to bude bomba. To bude s jarem. S jarem jsme to ještě nedělali. To bude jízda, Františku. Takže já vám to pak řeknu, jo? Takže my teď, když ohřejeme popcorn, tak vevnitř tom popcornu je voda. Ta voda, když se zahřeje, tak se vypaří. A když se vypaří, výrazně zvětší objem. Výrazně to znamená víc než tisíckrát. Takže já udělám jedinou věc. Napodobuju výrobu popcornu. Dělám to tak, že suchý led dám do flašky s vodou. Franta tam dal jar, to znamená, jsem hodně zvědavý, jako Franto, jak to tohle zacpu. Jo? Tak sledujte. Franta tam dal ten jar, tak nevím. Jo, dívejte, roste to, zvedá se tam tlak. Františku, já jsem zvědavý, kde bude. Součástí akce Smokeman je i prezentace kotlíkových dotací. Já mám u mikrofonu inženýrku Helenu Roncovou. Dobrý den. Dobrý den. A vy tady sedíte v takovém červeném stanu, ale to není všechno. Budete mít odpoledne i prezentaci v Domě kultury. Co se od vás zájemci o kotlíkovou dotaci dozví? Tak, v současné době se připravuje nová vlna kotlíkových dotací pro nízkopříjmové domácnosti. Program bude vyhlášen 1. června a samotný příjem žádostí začne 1. července. Krajský úřad bude řešit kotlíkové dotace pouze pro nízkopříjmové domácnosti, to znamená, bude sledován příjem za rok 2020 a je stanoven průměrný čistý roční příjem na osobu 170 900 korun. Ti, kteří tuto hranici nesplní, mohou o dotaci zažádat dát u Státního fondu životního prostředí u Nové zelené úsporám. Možná bychom se mohli vrátit úplně na začátek. Co to vlastně je kotlíková dotace? Kotlíková dotace je vlastně akce, kdy občané mohou zažádat o dotaci na výměnu starého kotle, na ruční přikládání první nebo druhé emisní třídy. Od 1. září 2022, nyní po posunutí od 1. září 2024, bude zakázáno topit v kotlech na tuhá paliva první nebo druhé emisní třídy a kotlíkové dotace mají vlastně zajistit občanům, aby dostali nějaké finanční prostředky na výměnu svých starých kotlů. My jsme uvítali na ploše vedle Mimoňského náměstí i doprovodné společnosti, je to Asekol a Elektrovin, které se zabývají tříděním odpadu a mají tady nějaké doprovodné aktivity.
Ano, jako vždy, když s nima pořádáme akci, tak vlastně zábavnou formou vysvětlují dětem, jak je dobré recyklovat, jak důležité je recyklovat, co všechno z kilogramů nějakého odpadu může vzniknout. Hodně je tady důraz na to, aby se právě vracela do oběhu drobná elektronika, jako jsou mobily, protože obsahuje vzácné kovy a vzácné kovy se většinou těží za těžkých dopadů na životní prostředí na lidi, co je těží, takže o to je víc důležité vrátit do toho cyklu, aby se nestráceli z ekonomiky. Často slýchám dotaz a jsou to takové různé mýty, za co vlastně vyměnit ten starý kotel. Jestli to je na nový kotel nebo na plynový kotel, což v současné době není úplně aktuální téma. Tepelné čerpadlo, jestli se hodí pro všechny domy. Odpovídáte i na takové otázky? Určitě v tuto chvíli se mění staré kotle na tuhá paliva za kotle na biomasu, buď na pelety, to znamená automatický kotel, nebo kotle na ruční přikládání na dřevo, u těch je povinnost pořídit i akumulační nádoby o stanoveném objemu, nebo na tepelné čerpadlo. Kruh se uzavírá ve stanu, kde sedí poradci na dotace, tak aby vlastně i dospělí věděli, jak si mají poradit s tím, když potřebují třeba vyměnit zdroj energie nebo zdroj topení? Ano, není to postaveno na tom, že jako v rámci této akce radíme, jak správně topit a jak si vyměnit ten kotel, co je třeba na uhlí, ale zároveň vysvětlujeme i, jak to ekonomicky zvládnout. Jak přes kotlíkové dotace, tak třeba i přes zelenou úsporám. To už je prostě na těch jednotlivých konkrétních situacích a parametrech toho řešení. Další velké téma, které se řeší, řešili jsme to i my, když jsme žádali o dotaci, zvládnu to sama, musí to potom dělat odborná firma. Jsou určeny přesně firmy, které mohou vlastně mít, nebo jsou vhodné pro dotaci, anebo to může dělat kdokoliv. Tak, co se týká samotného podání žádosti, snažíme se, aby veškeré dokumenty byly přátelské k občanům, to znamená občan, který je schopen fungovat na počítači, vyplnit formulář na počítači, odeslat e-mail, tak by měl být schopen vyplnit sám i žádost. Samozřejmě existují na to firmy, ale my žádné nedoporučujeme, protože věříme, že to lidé s naší dopomocí zvládnou, mohou konzultovat písemně, telefonicky, osobně u nás v Evropském domě. Takže co se týká samotného podání žádosti, myslíme si, že to zvládne občan sám. Co se týká instalace nového zdroje, nejsou žádné speciální firmy pouze pro kotlíkové dotace. Obecně, kdo má příslušné osvědčení instalovat daný zdroj, dané značky, může to dělat i pro kotlíkovou dotaci. My potom chceme vidět ta osvědčení v rámci vyúčtování. No, aby to teda ještě nebylo všechno, tak protože v minulosti proběhlo i měření ovzduší a my i v Domě kultury máme doprovodný program pana doktora Kotlíka, tak ten mluví o čem? Ten mluví o tom, jak vlastně to celkově stav ovzduší funguje, jak jsou tam složky, které nejsou zrovna v Libereckém kraji, nebo i tady v Mimoni dobré, a to je především benzoapiren tady u vás, což vyplynulo z těch měření, že na to má vliv samozřejmě jak doprava, ale i lokální topeniště, to znamená opravdu ty jednotlivé rodinné domky mají vliv na to, co tady všichni dýcháme. A ti, kteří vás tady dnes nestihnou, nebo se dozvědí o tom, nebo uvidí naši reportáž, že mohou tuhle možnost využít, kde získají potřebné informace? Existují nějaké webové stránky, které jsou proto přímo určeny? Určitě veškeré informace získáte na webových stránkách kraje www.kraj.lbc.cz. Je tam odkaz na kotlíkové dotace a tam budou veškeré informace zveřejněny. Jinak samozřejmě mohou navštívit osobně naši kancelář v Evropském domě v Liberci, popřípadě zavolat na telefonní číslo naší kotlíkové linky 485-226-579. A vraťme se ke gro té akce, protože to není jenom v Mimoni, mluvili jsme o tom, že to je v rámci Libereckého kraje na několika místech. Včera to bylo v Jilemnici, zítra to bude v České Lípě. Jsou to místa, které jsme vytipovali právě, že jsou tím benzoapirenem nejvíc postižené, tak aby to mělo ten lepší zásah, ale zároveň vznikne dlouhodobý edukativní web, který se jmenuje logicky jak správně topit.cz. Zatím neběží, připravují si ale na něj materiály, budou tam i nějaké videa, aby opravdu v praxi se ukázalo ten rozdíl mezi tím, když se topí třeba tím uhlím. Sám jsem dřív topil uhlím, takže vím, že to není jenom o tom, že něco špatného jde z komína, ale opravdu pracovat s tím uhelným prachem a s tou nečistotu, jako tak vlastně člověk si může přejít do uživatelsky lepšího systému a zároveň šetřit i životní prostředí.